Jak se Žovka stala ředitelkou zoo? Být ředitelkou zoologické zahrady není žádná maličkost. Musíte se starat o 50 věcí najednou. Na jaře jsou jiné problémy než v zimě nebo v létě. Teď je zrovna podzim, všude plno listí, jenom slečna pokladní žádný lístek nemá. Manželé papouškovi žádají, aby se konečně začalo topit, je sichravo. Paní žirafa nastydla bolí v krku, zkrátka jeden problém za druhým a teď si představte, že do toho přijde pan Veverka se zprávou, že krci zničili cestičku kolem klece s panem Ravenečníkem paní ředitelku div raní mrtvice, tolik starosti a teď ještě tohle vstane od stolu a jde se podívat, cestička vypadá příšerně. Zatracení krtci. Musí se to celé vyasfaltovat, což bude stát samo sebou pěkné peníze. Ať už jste odtud pryč. Volá paní ředitelka na krtky, nechci vás tu víckrát vidět. Ale žovce je těch krtků líto. Snad by Nemuselo být tak zlé, říká paní ředitelce. Místa je tu přece hapaděj. Například za jelením výběhem vůbec žádné klece nejsou. Ale paní ředitelka řekne: Ne, ne, ne. Krtci tady nemají co dělat. Do zoologické zahrady patří pardálové, mívalové, vzácní ptáče, koplaměnáče a tak podobně. Konec řečí. A tak krci zbalí své nářadí a jdou, celá parta se s nimi loučí. Moc nás všechny mrzí, že vás odtud vyrazili, říká Žovka. Všechna zvířata by měla držet pohromadě, jenže to víte. Ředitelka je hold ředitelka. A krtci řeknou, to nic, my se nestratíme, tak čo? A jdou, a jak jdou, tak se otáčejí a volají, nedělejte si s náma starosti. Krtci teda starosti nemají. Za to paní ředitelka neví, kam dřív skočit. Volá asfaltery, aby dali cestičku do pořádku, ale nemůže se dovolat. Jestli mě dneska neraní mrtvice, tak už snad nikdy říká a vytáčí už po desáté telefonní číslo, když v tom přibíhá pan Veverka s katastrofální zprávou, že pan Jelen schodil omylem parohy, paní ředitelka spěchá k Jelenímu výběhu, pan Jelen se omlouvá, udělá to nerad, to víte, může se to stát, někdo schodí ze stolu nerad z kliničku, on schodil nešťastnou náhodou parohy, no jo, Jenže zrovna teď, v říjnu, kdy jeleni musí parohy mít, to je přece předpis, úpí paní ředitelka. Můj bože! to je zase malér, říká a cítí, jak si ji dělá divně u srdce. Malér je slabé slovo, říká jeden návštěvník. To je skandál, tady si zvízata dělají, co chtějí. Přírodní zákony pro mě neplatí, ale tím je vinou vedení. Jaký pán takový krám? Křičí návštěvník a tluče deštníkem do plotu výběhu, ale to už je na chudinku paní ředitelku trochu moc je to tak jenom člověk a tak se kácí sanitka je tu co by dub, dva muži v bílém nakladají paní ředitelku do vozu, ale slečna pokladní volá, no jo, ale kdo vás bude zastupovat, to není jen tak. A paní ředitelka řekne slabým hlasem, no přece žovka, je to předsedkyně samozprávy a je pryč. A žovka kouká jako spadlá z višně, najednou neví co dřív, Nečekala, že na ní spadne najednou tolik starostí? Panu nosorožci nadcel kdo si roh latexem a nejde to smít? Stará paní ptakopisková si stěžuje, že nějak špatně vidí, potřebovala by brejle. A do toho přibíhá paní mravenečníková s hroznou zprávou, její muž přišel o jazyk. Představte si, pláče ta nešťastná paní, manžel, si klidně leží na kauči, poslouchá jako obvykle zábavnou hudbu a loví při a mravence, jazyk má kilometr daleko a najednou vám začne strašně nazíkat a tak kouknu a vidím, ti asfaltézy mu udělali přes jazyk cestisku. A žovka řekne, no na star. A tak se zvedne od ředitelského stolu a běží s paní Mravenečníkovou za panem Mravenečníkem. Je to přesně tak, jak paní říká? Pan mraveničník nemůže ani chodit, ani mluvit. Jeho jazyk se táhne k asfaltové cestičce, mizí pod ní a pokračuje na druhé straně. Jeho konec je sice plný mravenců, ale co je mu to platné, když s ním nemůže ani hnout? Vrchní asfalter krčí rameny. No co je nám do toho? Místo ty zábavné hudby si měl dát pozor na jazyk. A druhý asfalter řekne, hele, Pepo, padla, jdeme pryč a jdou. Paní Mravenečníková říká. co budeme dělat, bože, bože, co budeme dělat? A pan Volavka, který si dal včera nabrousit zubák, řekne, ostřihnout. Jenže nešťastná paní křičí, ať vás to ani nenapadne, z manžela bude mrzák, To budu na starý kola nebo co? A všichni se dívají na žovku, co řekne, je teď přece ředitelkou. Jenomže jak se má žovka rozhodnout, to není jen tak. Ustříhnout, neustříhnout, v obou případech je to tragédie a tak řekne. Vážení, nemá cenu dělat ukvapená rozhodnutí, spěchat, to se nevyplácí, nechte mě chvilku přemýšlet. Dá si ruce za záda a vzdáli se. Žovka jde za svou partou, kamí nám by také šla, sedí s nimi v prázdné kleci po panu Pásovci, na ničem se s kamarády dohodne. Karolínu pošle na jih, Bořivo je na sever, každý leze přes splot někam docela jinam, Žovka samo taky a pan Gepard, který je místo zvířecí samozprávy, řekne. To je ty ředitelka. To by jeden zaplakal. Místo by si věnovala řešení závažného problému, kde se někam courat. A no, jsme to teda chytli. Kdyby udělali ředitele mě, to byste koukali a vezme taxík, jede do nemocnice za paní ředitelku a když se vrátí, řekne. Tak přátelé, bude se stříhat. Paní ředitelka to schválila. V této situaci se nedá bohužel nic jiného dělat. Bourat ten asfalt, to by stalo furu peněz. Pane Bolavka, ujměte se prosím svého úkolu, ta neschopná žlutka bude samozřejmě hned zítra odvolána a nastoupím za ní já. Ale považte. Zrovna, když se pan Volavka ujímá svého úkolu, zrovna, když se chystá ustřihnout svým zobákem jazyk pana ravenečníka, zrovna, když paní Mravenečníková začne křičet a zoufale lomit předníma nohama, objeví se žovka a volá. Sláva, našli jsme je, hurá, tady jsou, pan mravenečník je zachráněný. A všechna zvířata se dívají, jak od plotu pochodují krci s nářadím na ramenou. Bez řeči se pustí do práce, dělají tunel pod asfaltem, dělají, jak mourovatí razí tunel ze dvou stran, aby to šlo rychleji, a když jsou za chvíli hotovi, jazyk pana Mravenečníka projede tím tunelem jako rychlík i s jídelním vozem plným ravenců. Manželem Mravenečníkovi jsou blahem bez sebe a všechna zvířata volají Hyb, Hyb, Hurá! A když potom navštíví žovka paní ředitelku v nemocnici, řekne paní ředitelka. Žofínko, na tenhle nápad bych v životě nepřišla. Vždy ty budeš stokrát lepší ředitelka, než jsem byla já. Což nakonec uzná i nadřízený orgán. A žovka, která už ředitelkou zůstane, krtky nikam nevyhodí, žovka si ty krtky nechá, a proč taky ne? Proč by neměly být v zoologické zahradě krci, když patří mezi zvířata? To je přece jasné, že v dobré zoologické zahradě žádná zvířata chybět nemají, ani ta obyčejná.